moji hru a je to moje první video. Flašku na pití dole na vodku. Takže jdeme hrát. Načítá se. Nekonečně si to načítá. Musí se to načíst a pak začneme. A všechno, toho jsme my. A to ty náš proti. Neútok. Teďka si tady musíme vzít štít a musíme zaútočit. Teďka musíme jít dozadu a znovu nezautočit a pak musíme. Pak nevím co. Pak musíme říct mému bráchovi, aby neotral. Jdi pryč. Ne! Musí sem vzít asita. Rychle asita dělej. Střelat, no toto. Další asit. Dozadu musíme jít. Protože vezme asita. Jo, teďka tady takhle zastřelíme a musíme jít dozadu. A teďka sem hodíme rugby. Rugby! Míček. No. Teďka vidíte, jak jsme prohráli. Prohráli jsme. Jdeme si zahrát něco jiného. Nebo ne. Ovšem jsme prohráli. Máme blbé karty. Ta roboty, nebo co to je. Musíme si říct někoho jiného. Pokud ale někdo hrajete, tak mi napište, co mám používat. Za věci, za roboty, nebo co to je. Nesmíš. Tak to se zabíje. Počkat, než sem přiběhne. Pak si vzít tohodle. To vymít za to. Rugby. To zastřelíme. Dáme štít. A teďka musíme zautočit. Takhle dáme toto. A zničíme jí štítek. A půjdeme dozadu. A zase zautočíme. A zase. Au, to bolelo, paní. To si zaslouží pomstu. A ještě tady takto. A vidíte, jak jsme vyhráli nad někým divným. No vím! Ani jsme nevyhráli. Vyhráli jsme 3 prachy. Tady máme trezory, jeden si otevřeme. A dostali jsme 2 peníze a hodně upgradeů. Můžeme si jít vylepšit naši postavu. Ne, jsem si překl. Takže si můžeme vylepšit naši postavu. A teďka můžeme jít do boje. Do dalšího boje. Ale nejprve si otevřeme 2 nové truhly. Který jsme dostali samé blbosti.
Tak jednu truhlu. Teďka si jdeme kouknout, co jsme dostali. Patosolně. Ano. A to bude konec našeho prvního videa. Když to vypíná. Já to ten mobil zem.